We do. A musí to být přesně 30 nebo třeba... Musíme to učit nějaký počet. Pokud vám to necháme na volno, tak mě pojede jinak, když uděláš 31 nebo 29, vzpomeneš si pozdě, tak se nic moc neděje. Ale je doporučováno v případě, že mačkáš sám a říkáš, a ty v tom okamžiku myslíš na něco jiného, ty si volal záchranku, nevolal a zapomeneš. No. Tak začínáš odnova počítat, pokračuj dál a řekneš, že já jsem zapomněl, a zase jedna, dva, vynecháš jakoby to dýchání, jasně, že prioritně uděláš. Zapomeneš čtyřikrát po sobě. Mačkáš. Ale to bylo. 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 To